Dobrý den, jsem Filip Janda a jsem studentem střední průmyslové školy ve Žďáře nad Sázavou na pracovišti Strojírenská oboru mechanik seřizovač ve 4. ročníku. Jako projekt do této soutěže jsem si vybral pohyblivý model teleskopického manipulátoru. Model jsem modeloval v programu Autodesk Inventor. Začal jsem modelováním podvozku, na který jsem následně přidával další komponenty, jako například kabinu, rameno, řídící systém předních kol a tak dále. Všechny komponenty jsem si následně za pomocí funkce sestavat pospojoval a vytvořil digitální model. Všechny soubory uložené ve formátu IPT jsem uložil i ve formátu STL, aby následně mohl tyto komponenty přidat na tiskové podložky v aplikaci Bambu Studio. Celý model je tisknut na tiskárně Bambulab A1 Mini. Celý model je tisknut z materiálu PETG při teplotě trysky 225 stupňů a teplotě podložky 75 stupňů. A nakonec jsem odeslal jednotlivé podložky do tiskárny. Celý model se skládá ze 130 dílů. Celková výroba mi zabrala několik měsíců a tisk trval necelých 200 hodin. Po vytisknutí všech dílů jsem začal s kompletací. Sestavil jsem podvozek, připojil motory, LED diody a nakonec naprogramoval ovladač s přijímačem, aby vše fungovalo správně. Na závěr bych chtěl poděkovat škole za poskytnuté prostředky na tento model, hlavně panu Janu Strakovi za rady při výrobě.